Ahoj, jsem Zbindě, Zbyněk na ruby a vítejte u dalšího videa. Dnes jsme opět u Mexika, u bývalého Mexika, hospody, která vyhořela včera 13.9.2020. Já jsem se jezdil točit bezdomovce Vencu, potom jsem tady našel Bin Ládina, to byla přezdívka, a Klauze, taky přezdívka. Vencovi jsem říkal Čárifu. Chtěl jsem říct, že chlapci jsou v pořádku, záchranka odvezl do nemocnice, protože se předusili a my se jdeme podívat, jak to vypadá. Takže nevím, co se mohlo dít, jestli nedopalek, nebo to zapálil někdo jiný. Každopádně je to škoda, že přišli o svej brloch. Teď, jestli jejich vinou, dobře jim tak, ale mohli umřít, anebo prostě, jestli to byl nějaký vandal, tak je to pěkný dobytek. Takže koukejte dál. Je tu policejní páska, takže by se do objektu nemělo vstupovat. Ale vy to určitě chcete vidět. Mám pravdu. Celý objekt byl požárem dost poškozený. A prý padá strop. Někdo mi tu nechal vzkaz. Ahoj Zbyňo. Zbyňo na ruby. To tu smrdí, jak to hořelo. Tady právě byla uskladná nějaká vata. Tak to musel být fakt fajrung. Vidíte? Šílený. Stropy jsou ohořelé. Jdu se podívat na místo, kde spali kluci. Vidíte, že tu po nich zůstaly i věci. Jejich osobní věci. Každopádně si myslím, že sem už se nevrátí. Ale já se sem přijdu podívat a zjistím to. Brzy. Takhle to dopadá, když je někdo neopatrný. Zajímalo by mě, jak skončí vyšetřování. Jestli to bylo nedopalkem, jejich chybou, anebo cizím zaviněním. Ty okna byly úplně nový. Úplně nový plastový okna. Tady jsou jejich plechy. Tady jsem s nima točil rozhovory. Takhle to vypadá teď. Nejenom smrad od kouře, ale smrad i z těch plechů. Já jsem přestal pomáhat klukům, protože moc pili. A hlavně lhali. Je to škoda, protože jsem myslel, že tady to mohlo mít smysl. Každopádně člověk, nebo firma, nebo jestli vůbec někdo tenhle objekt koupí, tak tady má sakramentsky moc práce. Protože celá budova je opravdu poškozená. Škoda na tak hezkém místě. Tři místa, tři lidé. Venca, Čárifuk, Bin Ládin a Klaus. Ještě zbytky jídla. Tady asi hráli karty. A nebo tu dámu, co jsem jim dal. Jestli pak tento starý budík ještě zvoní. Jo, tiká. Takže funguje. Na co ho asi měli, když u nich čas nehraje roli? Nevím. Každopádně toalety vypadají furt stejně. Zesraný. Zechcený. Podle mě u nich štval, že nemohli jít ven. Oni se prostě museli zesrat a zechcat tady. Tam, kde spí. To je prostě hrozný. Hrozný. Koukám, že kluci byli vášniví houbaři. Dá se tohle ještě jíst?
To snad ne. Každopádně chlapi měli štěstí, že se odsaď dostali, nebo že je zachránili, protože když vidíte všude ty hromady bordelu, kdyby to chytlo a uvěznilo by je to, tak je to prostě obrovský neštěstí. Dva spali tam vzadu, ale tady měl pelech ještě někdo. Jestli Bin Laden, jestli se podíváte na ty videa, tak uvidíte, o koho jde. Takhle se žije. Bohužel. Bohužel, přátelé. Tady vidíte, co může neopatrnost způsobit. Kde teď budou spát? Najdu je. Chlapi můžou děkovat Bohu a záchranářům. Každopádně bylo to zbytečný, ať to bylo jakkoliv, a škoda toho objektu. Takže doufám, že budou v pořádku, protože měli jenom prý dýchací potíže a že se s nima někdy ještě setkám a možná se zeptám, jak to vlastně bylo. Mějte se moc hezky, děkuju za shlédnutí, koukejte na kanál. Tady vás Zbyňa, Zbyněk na ruby. A uvidíme se již brzy. Ahoj.